Dobrý den, přátelé. Je úterý, den po pondělí a tudíž je tu pro vás připravena hodina zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Neváhejme proto a hned se do toho pustíme. Abychom pro samou Ukrajinu a volby okolo nás nezapomněli na jeden velmi nebezpečný problém, tak začneme v Rakousku a v tom nám pomůže Gatestone Institute a Raymond Ibrahim. Džihad v Rakousku. Křesťané musí zemřít. Dva mladí muslimové žijící v Rakousku se nedávno přiznali, že by rádi zabíjeli křesťany a obnovili chalífát. Tito chlapci ve věku 15 a 16 let stanuli 16. července 2023 před krajským soudem v Lubnu plánovali, že během útoku na střední školu, na které studoval 15-letý mladík, zmasakrují co nejvíce lidí. Škola se nachází ve městě Brick Under Moor, tedy český most nad Můrou, kde oba žili. Když byli chlapci, již minulost je plná násilí a kriminality, vyslýchání u soudu tak řekli, chtěli jsme postřílet všechny křesťany ve třídě. Na otázku, jak by reagovali, kdyby policie zasáhla, odpověděli. Vzdali by jsme se. Poté dodali, že Aláh by jim toto provinění odpustil, protože zabíjení křesťanů nás přivede do ráje. Autor jedné úvahy věnované těmto dvěma potenciální masovým vrahům poznamenal. Vypadají naprosto nenápadně. 16-letý učeň a jeho 15-letý kamarád z Brýku, ale v jejich hlavách se zrodilo něco temného. Přestože se narodili v Rakousku a integrovali se do společnosti, tak se silně zradikalizovali. Jejich cíl udělat z Rakouska chalífát. V zájmu tohoto svého cíle akceptovali to, že půjdou přes mrtvoli. Všichni křesťané by měli být zabiti. Úřady se o jejich plánech poprvé dozvěděli až poté, co se začali zajímat o materiál zabývající se terorismem na radikálních čatovacích skupinách. Soud je poslal na dva roky do vězení, i když si pravděpodobně odsedí jen 8 měsíců. Maximální trest odnětí svobody pro mladistvé je v Rakousku 5 let. Soud také nařídil, aby podstoupili výchovný kurz na potlačení agrese deradikalizační program, což se bohužel opakovaně ukázalo jako neúčinné. Mladší hochnavý zapálil v květnu 22 budovu uzavřené vysoké školy pedagogické v Briku, uzjavírá článek. Celý incident je připomínkou toho, že Rakousko, zdá se, sedí na časované bombě. I když se úřadům podařilo tento potenciální tragický masakr školáků zmařit, stejně jako zmařili i dřívější plánovaný masakr v roce 2020, tak agresivita muslimů v Rakousku stále roste, což naznačuje, že může být jen otázkou času, kdy dojde k nějakému vážnému teroristickému útoku nebo k nějaké katastrofě. Již v roce 2017 článek Gengy migrantů napadají každodenně lidi ve Vídni a Rakušané žijí ve strachu uvedl. Přepadení a fyzické útoky se v historickém centru hlavního města stávají běžnou záležitostí, kolem jdoucí jsou napadáni téměř každý den. Oblast nádraží Vín Praterstern, ležící kousek od centra Vídně, je nyní pod kontrolou severoafričanů a je považována za nejnebezpečnější oblast ve městě. Navzdory tomu, že zde policie posílala své hlídky, je v této oblasti kriminalita na denním pořádku. Afgánci plnící přední stránky novin svými kriminálními činy zase ovládli nádraží Vín Westbahnhof, ležící na druhé straně města. Kriminalita páchaná migranty v Rakousku za poslední rok rapidně vzrostla, díky tomu, že do země přicházejí další a další migranti. V roce 2016 bylo na migranty podáno celkem 22 tisíc trestních oznámení, z toho 14 tisíc v roce 2015, uvedlo Rakouské ministerstvo vnitra. Vážným problémem se v Rakousku staly sexuální útoky, přičemž za poslední rok od vypuknutí migrační krize vzrostl počet sexuálních útoků migrantů o 133%. Sexuální útoky se nejčastěji odehrávají v bazénech, a na dalších veřejných místech. Stejně jako v jiných evropských zemích, tak i v Rakousku prudce vzrostl počet sexuálních zločinů, včetně útoků proti nezletilým chlapcům. Podle jedné zprávy sotva uplyne den bez zpráv o sexuálních útocích spáchaných migranty. Při jednom incidentu 17-letý muslimský žadatel o azyl znásilnil 72-letou babičku poté, co mu pomohla vylézt z vodního kanálu, v němž se koupal. Tato žena nyní údajně ztratila vůli žít. V těchto případech policie očividně nereagovala příliš citlivě a fakticky vyněla oběti. Například, když byla v roce 2016 20-letá Rakušanka z blond vlasy čekající na autobusové zastávce ve Vídni napadena, zbyta a okradena čtyřmi muslimskými muži, tak jí policie poradila, aby si obarvila vlasy. Žena vyprávěla. Jeden z nich mi zajel prsty do vlasů a dal mi jasně najevo, že v jeho kultuře žádné blondínky neexistují. Nejdříve jsem se bála, ale teď jsem ze všeho nejvíc naštvaná, po útoku mi policisté řekli, že ženy by se po 20. hodině neměly pohybovat na ulici sami. A dali mi i další rady. Mám si vlasy obarvit a neoblékat se tak provokativně. Nepřímo to vypadá, že jsem podle nich za to, co se mi stalo, částečně vina já sama. To je pro mě obrovská urážka. Spolu s obecnou kriminalitou muslimů se v Rakousku bohužel zdá být rozšířena také ideologicky řízená nenávist k nevěřícím a zvláště ke křesťanům a židům. Tak jako byli výše dva chlapci souzeni za svou touhu zabíjet křesťany a dostat se do ráje, tak se vyskytla i řada jiných případů, kdy jiní muslimové vyjádřili své nepřátelství vůči historické víře Rakouska. Listopad 2020 na poslední chvíli byl zmažen muslimský teroristický útok plánovaný proti skupině katolické mládeže. Podle zprávy vrah chtěl ve skupině katolické mládeže způsobit krvavou lázeň. Během modlitebního večera ve Vídni. Islamista neuspěl jen díky dveřím, které byly zamčeny časovým spínačem. 17 mladých lidí, patřících ke skupině katolické mládeže, uniklo katastrofě jen o vlásek prosinec 2016. 22-letý muslimský žadatel o azyl z Afghánistánu pobodal 50-letou křesťanku nožem kvůli čtení z Bible. Muže urazilo to, že byla žena pozvána křesťanskými obyvateli uprchlického centra, aby studovali Bibli. Když zjistil, co žena dělá, tak vtrhl do kuchyně, kde žena stála a pobodal jí nožem v horní části těla. Duben 2022 Muslim pronásledoval, byl a kopal křesťana rozdávajícího Bible ve Vídni, Majdlingu. Květen 2017. Výtržník, který byl popsán jako imigrant tmavé pleti, byl natočen náhodným kolem jdoucím, jak hází různé předměty a mlátí dlouhou tyčí do velkého kříže před farou San Marin, způsobil škodu na majetku ve výši 15 000 eur. Březen 2014 poté, co muž údajně poslouchal muslimské modlitby, se šel vyřádit na kostelech a znesvětil čtyři z nich převrácením a zničením soch, křížů a oltářů. Říjen 2020. Dav muslimů, tvořený asi 50 lidmi, se zhlukl kolem křtitelnice a zpovědnic uvnitř jednoho vídeňského kostela a pokřikoval Alláhu Akbar. Duben 2020. Na vlakovém nádraží v městečku Traisenmarkt se objevily nápisy Křesťané musí zemřít a Aláhu Akbar, které vyvolali mnoho rozruchu. Leden 2021 na vídeňské čtvrti Favoriten se srotilo přibližně 40 muslimských migrantů a zapálilo vánoční strom. Když hasiči přijeli požár uhasit, slyšeli jedno z migrantů křičet, v muslimské čtvrti nemá vánoční strom co dělat zuřící muslimský dav zatím házel na hasiče různé předměty a vyřvával Aláhu Akbar. Na internetu můžeme rychle najít další a další nedávné incidenty, včetně stětí soch Ježíše a Marie v oblíbené vídeňské zahradě určené k modlitbám v červenci letošního roku. Pravděpodobně nejdůležitější je to, že všechno toto nepřátelství a násilí se odehrává na pozadí rychle rostoucí muslimské populace v Rakousku. Ve školách rakouských měst, včetně Vídně a Lince, nyní studuje více muslimů než katolíků. V roce 2021 tvořili muslimové údajně 8,3% rakouské populace. Podle zprávy amerického tingtangu. PF Research Center z roku 2017 by v roce 2050 mohli muslimové tvořit až 19,9% rakouské populace. Důležitost těchto čísel je umocněna tím, že muslimové se v Rakousku, zdá se, moc dobře neasimilují, a to zejména druhá generace. Podle rakouského deníku Die Presse jejich rodiče přišli do Rakouska pracovat jako kvalifikovaní dělníci. Druhá generace již nemá žádnou kvalifikaci a nekvalifikovaní dělníci už nejsou na trhu práce potřeba. Na rozdíl od svých rodičů nemluví dobře ani německy, ani svým mateřským jazykem. Podle OECD dosahují ve škole horších studijních výsledků než ti, kteří se narodili mimo Rakousko. Navíc ve veřejné sféře není dostatek vzorů úspěšných migrantů co mohou politici udělat proto, aby umožnili lepší integraci imigrantů. Různí odborníci zveřejnili řadu návrhů. Jeden odborník například vyzývá k integraci malých dětí hned, jakmile nastoupí do mateřské školky. V budoucnu by se imigranti neměli přijímat na základě jejich rodinných vztahů, ale podle jejich pracovní kvalifikace. Jedna zpráva, vydaná v květnu 2023, zjistila, že mešity v Rakousku aktivně učí muslimskou mládež, aby se nepřátelila s rodilými Rakušany ani s jinými nemuslimy. Ačkoliv někteří politici, například Manfred Heimbuchner z Konzervativní svobodné strany Rakouska FPE, vyjádřili nad tímto učením šok a rozhořčení, tak ve skutečnosti jde o tradiční muslimskou doktrínu. Korán 3:28 říká: Nechci věřící, neberou nevěřící za přátele místo věřících. Kdo tak učiní, nedostane se mu od Aláha ničeho, leda v případě, že by se od nich obávali nějaké hrozby. Korán 5:51 je ještě konkrétnější. Vy, kteří věříte, neberte si židy a křesťany jako přátele, neboť oni jsou si přáteli jedni druhým kdokoliv z vás se s nimi přátelí, ten stane se jedním z nich a Aláh věru nepovede lid nespravedlivý. Není proto divu, že pod tlakem je nepříliš početná jakouská židovská populace. V roce 1981 muslimští teroristé zaútočili střelnými zbraněmi ve vídeňské synagóze, přitom dva židy zabili a osmnáct zranili. Nedávno, v roce 2021, podle německé veřejnoprávní rozhlasové a televizní společnosti Deutsche Welle antisemické zločiny dosáhly v Rakousku rekordně vysoké úrovně. V roce 1683 obléhali Vídeň stovky tisíc muslimských džihádistů vedených osmanskými Turky. Toto město si vybrali, protože bylo po staletí hlavním městem svaté říše římské, která byla jako obránce víry hlavním nepřítelem islámského džihádu. Evropané muslimy porazili až na poslední chvíli a ukončili obléhání Vídně, čím zachránili nejen toto město, ale i celou Evropu. Je jasné, že od té doby se mnohé změnilo. Dnes muslimové ve jménu multikulturalismu pronikají do Rakouska a celé Evropy způsobem, o němž se jejich předkům ani nesnilo spíše než důsledkem islámu, který je dnes výrazně slabší než v době rozkvětu osmanské říše, i když zjevně stále hraje hlavní roli v srdcích svých příveženců, je to spíše důsledek rychle vymíjající, stále sekulárnější Evropy. A teď se za pomoci Michaela Snydera a zvědavce podíváme do Spojených států. Otevřeně přiznávají, že jsme na pokéji poslední války. Většina američanů vůbec netuší, jak blízko jsme nemyslitelnému. Přestože vůdci po celém světě prodělali opravdu těžký případ válečné horečky, naprostá většina z nás ve Spojených státech je zcela přesvědčena, že všechno nějak dopadne. Většina z nás věří mluvícím hlavám v televizi, když nás ujišťují, že naši politici mají vše pod kontrolou a že je krajně nepravděpodobné, že by došlo k jadernému konfliktu. Ale na druhé straně země koule to vidí úplně jinak. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky v úterý v OSN prohlásil, že svět se dostává na pokraj poslední války. Mrazivé výroky ukrajinského prezidenta byly určeny zemím, které jsou od začátku konfliktu v únoru 2022 rozpolcené v tom, na čí straně stojí, a zemím, které byly na začátku s ním, ale od té podpory ustoupily. Ruská invaze do jeho země tlačí svět do poslední války, řekl ukrajinský prezident světovým lídrům, kteří se účastnili výročního setkání v New Yorku. Pro jednou se Zelenským skutečně souhlasím. Jsme doslova na pokraji apokalyptického globálního konfliktu, v němž mohou zemřít miliardy lidí a proto musíme najít východisko, dokud to ještě jde. Zelenský však během svého prvu dal jasně najevo, že s Vladimírem Putinem rozhodně nehodlá nikdy jednat. Aniž by uvedli jakékoliv podrobnosti, Zelenský na půdě OSN naznačil údajnou snahu některých osob zprostředkovat s Putinem tajnou mírovou dohodu. Zelenský varoval každého, kdo by Putinovi věřil, aby si vzpomněl na osud ruského žoldáka Evgenie Prigožina, který byl minulý měsíc považován za mrtvého poté, co spochybnil Putinovo vedení. Jsem si vědom některých pokusů o pochybné zákulisní dohody. Zlu se nedá věřit. Zeptejte se Prigožina, jestli někdo sází na Putinovi sliby, řekl. Rusové se také domnívají, že se rychle blížíme k bodu, odkud není návratu. V neděli ruský minister zahraničí Sergej Lavrov veřejně prohlásil, že USA vedou proti Rusku válku. Masivní kampaň Washingtonu na podporu Ukrajiny zbraněmi se rovná válce proti Rusku prohlásil ministr zahraničí Sergej Lavrov a dodal, že USA si Kiev právě za tímto účelem dlouhodobě připravují. V komentáři pro ruského reportéra Pavla Zarubina, který byl zveřejněn v neděli, Lavrov naznačil, že zvěsti o tom, že Washington možná dá zelenou dodávkám armádních taktických raketových systémů Atak MS, které mají dolet až 300 kilometrů, mají za cíl formovat veřejné mínění. Podle ministra by tyto úvahy nic nezměnily na skutečnosti, že Ukrajina byla pod mnoho let připravována k boji rukama i těli s cílem způsobit Rusku strategickou porážku. Lavrov obvinil USA, že řídí nepřátelské akce mezi Kijevem a Moskvou. Většina američanů by neřekla, že jsme v tuto chvíli ve válce s Ruskem, ale v Rusku se na věci dívají zcela jinak. V ruské televizi se neustále hovoří o tom, že USA a Ruskoj jsou nyní uzavřeny v existenciálním konfliktu, který bude mít nakonec jen jednoho vítěze. Netřeba dodávat, že Rusové nemají v plánu prohrát. V úterý před OSN vystoupil také Joe Biden a během tohoto projevu opět potvrdil podporu USA válce na Ukrajině. A údajně má v plánu požádat Kongres o balíček pomoci ve výši 24 miliard dolarů, který by pomohl posílit ukrajinskou armádu. Ale my už jsme jim poskytli miliardy a miliardy a miliardy dolarů. Kam se všechny ty peníze poděly? Tuto otázku si nyní klade předseda sněmovny reprezentantů Kevin McCarthy. Předseda sněmovny reprezentantů Kevin McCarthy požadoval odpovědnost za americkou pomoc Ukrajině a slíbil, že ve Washingtonu vyslechne prezidenta Volodymyra Zelenského a to v situaci, kdy se mezi republikány zvyšuje napětí ohledně financování obrany země. Je Zelenský zvolen do kongresu? Je to náš prezident? Myslím, že se nemusím k ničemu zavazovat a myslím, že na něj mám otázky, řekl v úterý McCarthy v jednom z posledních výroků, v níž projevil skepsy ohledně miliardové americké vojenské a jiné podpory. Kde je odpovědnost za peníze, které jsme již utratili? Jaký je plán vítězství? Myslím, že to je to, co chce americká veřejnost vědět. Řekl a uvedla to ABC News. Mnoho Američanů odmítá uvěřit, že se tento konflikt někdy přenese za hranice Ukrajiny. Pravdou však je, že už se tak stalo. Ve skutečnosti CNN uvádí, že Ukrajinci právě provedli údery bezpilotními letouny proti milici podporované Wagnerem poblíž hlavního města Sudánu. Ukrajinské speciální služby pravděpodobně stály za sérií úderů bezpilotními letouny a pozemní operací namířenou proti milici podporované Wagnerem poblíž hlavního města Súdánu, zjistilo vyšetřování CNN, které zvyšuje pravděpodobnost, že se následky ruské invaze na Ukrajinu rozšířily daleko od frontové linie. V rozhovoru pro CNN popsal ukrajinský vojenský zdroj operaci jako práci nesudánské armády. Na dotaz, zda za útoky stojí Kiev, zdroj pouze uvedl, že ukrajinské speciální služby jsou za ně pravděpodobně zodpovědné. Azerbajdžán mezitím zahájil rozsáhlou ofenzívu proti Arménii. Azerbajdžán v úterý provedl údery na sporný region Náhorního Karabachu, když oznámil zahájení protiteroristické operace, což je krok, který hrozí vyvolat další válku v regionu. Ministerstvo obrany země uvedlo, že používá vysoce přesné zbraně k zneškodnění Arménií podporovaných sil a zaměřuje se na arménské vojenské pozice s cílem vytlačit formace arménských ozbrojených sil. Záběry údajně natočené ve Stepanakertu, hlavním městě Karabachu, které Azerbajdžán nazývá Hankendi, zachycují zvuky hlasitého ostřelování a dělostřelecké palby. Všimli jste si, že Bidenova administrativa tuto agresi Azerbajdžánu neodsoudila? To proto, že ji Bidenova administrativa téměř jistě požehnala. Pokud se boje mezi Azerbajdžánem a Arménií rozhoří, odvede to tolik potřebné ruské zdroje z ukrajinské fronty. Rozhodně žijeme v době válek a zvěstí o válkách a stále slyšíme další zvěsti o tom, že se Čína rychle připravuje na vojenský konflikt se Spojenými státy. Stačí se podívat, co v pondělí řekl Gordon Chang televizi Fox Business. Vedoucí pracovník Greystone Institute a expert na Čínu Gordon Chang vydal hrozivé varování před možností jaderné výměny s Čínou, protože napětí na světové scéně zůstává nafouknuté a USA se připravují na válku. Jsme mnohem blíže jaderné výměně, než si američané myslí, řekl Chang v pondělním pořadu Morning White Maria na Fox Business. Čína se připravuje na válku, Čína zkoumá Spojené státy pro údery jadernými zbraněmi, takže si musíme uvědomit závažnost této situace. Problémy uvnitř čínského režimu právě teď naznačují, že Xinjiang Ping v raketových silách, které kontrolují téměř všechny čínské jaderné zbraně, nyní instaluje důstojníky, kteří budou poslouchat jeho rozkazy, aby stiskli tlačítko, když je dá. Gordon Chang má pravdu. Válka s Čínou se blíží. V okamžiku, kdy Čína napadne Tajwan, budou USA a Čína ve válce. Číňané to vědí, ale nebrání jim to v přípravě na takový konflikt. V posledních dnech Číňané pokračují v prověřování obrany ostrova tím, že vysílají vlny bojových letounů do tajvanské identifikační zóny protizdušné obrany. Tajvanské ministerstvo národní obrany vydalo důraznou výzvu Pekingu, aby přestal s neustálými vojenskými provokacemi poté, co bylo v těsné blízkosti ostrova během 24 hodin z neděle na pondělí zjištěno více než 100 čínských vojenských letadel, uvedla CNN. V prohlášení ministerstvo vyjádřilo vážné znepokojení nad značným počtem vojenských letadel, která podle něj představují vážné problémy pro tajvanskou úžinu a regionální bezpečnost. Podle letové mapy poskytnuté ministerstvem 40 ze 103 čínských vojenských letadel překročilo střední čáru tajvanské úžiny a vstoupilo do Tajvanem vyhlášené identifikační zóny protizdušné obrany ADIS, jak uvedla CNN. Až tato válka začne, bude většina Američanů zcela šokována. Nikdo však nebude moci říci, že jsme nebyli varováni. Zajímavé je, že jeden muž se nedávno zeptal Alexi na nadcházející prezidentské volby a Alexa mu řekla, že volby v roce 2024 budou ve Spojených státech zrušeny, protože v té době budeme ve válce s Ruskem a Čínou. Osobně si nemyslím, že se události pohnou tak rychle. Mohu se mýlit, ale věřím, že v roce 2024 budou prezidentské volby. Nemělo by však být pochyb o tom, že válka s Ruskem i válka s Čínou jsou velmi blízko. Kdyby naši vůdci měli alespoň trochu rozumu, snažili by se najít cestu z této šlamastiky, dokud je to ještě možné. Bohužel se zdá, že naši vůdci se úplně zbláznili a tak se stále rychleji blížíme k datu, které je nemyslitelné. Vzhled RU nám pomůže překlenout vzdálenost mezi Spojenými státy a Ukrajinou, abychom se podívali z dnešního pohledu na dvě braterské země. Americké Abramsy se stanou pro AFU drahou přítěží. Ukrajinské ozbrojené síly obdržely od Spojených států první tanky Abrams. Počet vozidel nebyl upřesněn, ale Kiev již uvedl, že je nebude možné použít na frontové linii, protože technika dlouho nevydrží. Odborníci zároveň upozorňují, že existuje řada dalších důvodů, proč se Abramsy stanou pro AFU dalším bolehlavem. Na Ukrajinu byly dodány první tanky Abrams americké výroby, uvedl v pondělí Volodymyr Zelenský. Ebremsi jsou připravovány k posílení našich brigád, upřesnil a vyjádřil vděčnost spojencům. Počet dodaných vozidel nebyl zveřejněn, ale New York Times s odvoláním na dva představitele amerického ministerstva obrany napsali, že se jedná o první várku ze slíbených 31 tanků. Je pozoruhodné, že šéf hlavního spravodajského oddělení ukrajinského ministerstva obrany Kiril Budanov minulou sobotu varoval, že americká vozidla by měla být používána spíše ve specifických operacích, protože jejich použití na frontové linii v bojových podmínkách k ničemu nepovede. Dlouho nevydrží. Současně byl v Pentagonu již dříve kritizován samotný Abrams. Konkrétně uvedli, že upouštějí od plánu na porechní úpravy těchto současných a začínají pracovat na zlepšení mobility a schopnosti přežití vozidel na bojišti, Píše Defense News. Tank bude mít modernizované naváděcí systémy, panceřování a další. EBREMSu už nelze přidat schopnosti, aniž by se zvýšila jeho hmotnost, a my potřebujeme snížit jeho logistický dopad, řekl Glenn Dean, výkonný ředitel programu pozemních bojových systémů americké armády. Podle odborné veřejnosti americké tanky dodané ukrajinským ozbrojeným silám situaci na bojišti nezmění. Mohou však ukrajinské armádě způsobit potíže. Pokud budeme hovořit z pozice AFU, bylo by pro ně lepší obdržet pár stovek sovětských tanků konvenčních T-72 než několik desítek vozidel z různých zemí. Taková rozmanitost v jedné armádě je mimořádně špatná hned z několika hledisek, uvedl vojenský analytik Michal Onufrienko. Za prvé to mnohonásobně komplikuje výcvik posádek, za druhé jsou velmi omezené možnosti provádět výcvik na území kontrolovaném Kijevem. Mimochodem, metody výcviku jsou pro každý tank také jiné a automaticky nepřejdete z jednoho typu vozidla na druhý, vysvětlil. Kromě toho má každý model své vlastní vlastnosti manévrovatelnost, průchodnost terénem, dostřel, hmotnost, ráži střel. Proto, abychom připravili svazky pro boj, musíme vážně pracovat na kvalifikaci ani netak posádek, jako velitelů jednotek. Dodal: Rozhovor rovněž poukazuje na to, že Ukrajina nemá technické možnosti pro opravu tanků NATO. Pokud je nutné motor jednoduše přemístit, ukrajinské ozbrojené síly si s tím ještě poradí. Ale pokud jde o konkrétní část, pochybuji o tom. Za tímto účelem bude muset být vozidlo převezeno do jiného státu. To zase povede k zatížení logistiky, tvrdí Onufrienko. Nyní už Ukrajina má americký Abrams, německý Leopard, britský Challenger a také sovětské modernizované T-55, T-64, T-72 a T-80, které jí dodali Spojené státy, Německo, Británie, Polsko, Slovinsko a další země. A jak jsem již poznamenal, každý typ má svá specifika, upozorňuje analytik. Rád bych připomněl, že Ukrajina nemá vlastní výrobu tanků a fuje odebíjá od všech zemí, které je dodávají. To je nevýhodné pro naprosto každou armádu na světě, ta ukrajinská není výjimkou. Každý typ tanku vyžaduje údržbu, řekl vojenský expert Vladislav Šurigin. Každé vozidlo má vlastní náhradní díly, vlastní předpisy, vlastní oleje a často i vlastní palivo. S EBRM si tedy AFU pravděpodobně zalepí díry, kde se dá. Jedná se o jakousi malou, ale přece náhradu za ta vozidla, která byla nedávno zničena ruskými jednotkami během speciální vojenské operace. Myslím, že půjdou doplnit jednu z tankových brigád. Podotko. Pentagon samozřejmě nedovolí, aby Ukrajinci používali Abramsy e podle svého uvážení a řekne jim, aby si dávali pozor a zapojovali je jen do operací, jak se říká, na jistotu. Ale pokud AFU nebude mít kam uhnout, vrhne americká vozidla do otevřeného boje. V každém případě, jakmile se dostanou na frontu, uvidíme hořící Abramsy, e jako jsme dříve viděli hořící Leopardy, upřesnil. Kromě toho je Abrams velice těžká technika, kterou lze použít jen za dobrého počasí. Až začnou deště a sněhy, vozidla budou pravděpodobně stažena zpět do rezervy nejméně na několik měsíců. Navíc bude určitý počet z nich přesunut do výcvikových prostorů pro posádky AFU, upozornil pokud se Abramsy e obdržené AFU dostanou na dostřel našich leteckých nebo pozemních protitankových systémů, nebo se dokonce srazí s ruskými tanky, jejich osud je nezáviděníhodný. Proto budou s největší pravděpodobností použity k odstřelování z uzavřených palebných pozic v maximální dostupné vzdálenosti od cíle, vysvětlil vojenský expert Oleg Leonkov. Je také pravděpodobné, že tanky Abrams ucpou díry v druhém sledu průlomových sil linie dotyku na záporožském směru. Podle plánu nepřítele sovětská technika AFU prorazí linii, utrpí ztráty a následovat budou vítězné Abramsy, které podpoří první ešalon dalekonosnými střelami na palebné body. Tanky, BPC a dělostřelecké pozice, uvedl analytik. Nevidím však důvod, proč by Abrams nemohl zopakovat osud Challengeru. Najdeme a zničíme je stejně dobře. Musíme si také uvědomit, že Abrams není rychlý a plachý tank. Pokud si ho naše rozvědka všimne, nikam neuteče. Kromě toho, jakmile se objeví a všichni to budou vědět, budou pro následování. Mimochodem, tato vozidla mají špatnou pověst. Schořela v bojích na Blízkém východě. A místní vojáci se pak rádi nechali fotit na pozadí šrotu, schrnul Leonkov. S dzeníkem političným se podíváme do Polska. Je tu komentář Marka Galase. Polsko se pod vládou strany Právo a Spravedlnost stalo vyvrhelem Evropské unie. V případě ozbrojeného konfliktu nám nikdo nepřijde na pomoc. Výraz demokratické hodnoty získal v poslední době výrazně negativní nádech. Pod praporem demokratických hodnot rozpoutali USA po skončení druhé světové války většinu válek na všech kontinentech. Líbie, Afghánistán, Vietnam, Irák, Kuwait, většina afrických zemí se proměnila v trosky. Jugoslávie, Bosna, Chorvatsko a v roce 2014 Ukrajina. Se staly oběťmi nemotivované agrese. Hesla na podporu tzv. demokracie umožnila zavedení nového konceptu státních převratů barevných revolucí, které pod zdánlivě věrohodnou záminkou umožnily dosadit do čela mnoha perspektivních zemí z hlediska dostupnosti nerostných surovin a zdrojů loajální zmocněnce USA. Nevždy je však důvodem barevných revolucí pod záštitou demokratických hodnot touha po získání energetických zdrojů a nerostných surovin. Někdy je důvodem touha poškodit protivníka a zbavit se konkurence. Taková je situace v Evropě, zejména na Ukrajině. Převratu tzv. Majdanu předcházely dlouhé a důkladné přípravy. Od samého konce druhé světové války americké úřady podněcovaly a podporovaly snahy skupiny ukrajinských nacionalistů o oslavu a glorifikaci nacistických zločinců, bezohledných vrahů Poláků, bandery, šucheviče a jejich napodobitelů. Po Majdanu si ukrajinský stát nakonec nepřátelil mnoho Ukrajinců, kteří nepodporovali pro americký kurz vlády a museli bránit sebe a své rodiny se zbraní v ruce. Cíle bylo dosaženo rozdělit lidi jako záminku k zahájení válečných akcí opět je to výhodné z hlediska prodeje zbraní. Zbývalo jen vtáhnout Rusko hlouběji do konfliktu a pak mohla začít hlavní fáze operace oslabení Ruska vojenskými akcemi. V této chvíli si evropští vláci ani nevšimli, jak byli vtaženi do hluboké hry Spojených států. Hrají na city a emoce, k čemuž jim dopomohla umělecká minulost ukrajinského prezidenta, se Evropa v roce 2022 aktivně zapojila do konfrontace s Ruskem z vlastního rozhodnutí, jak se domnívali, čímž postavila své země proti dobru svých národů. Sankce proti zemi, která byla vždy zdrojem levných zdrojů, byly nejkatastrofálnějším rozhodnutím našich vlád. Spolu se Spojenými státy naše země zrujnovaly vlastní ekonomiku, způsobily migrační krizi, sociální nerovnost. Evropské země se rozhádaly na nejvyšší úrovni. A kvůli čemu? Kvůli USA, které nadále vydělávají na dodávkách zbraní, začaly vydělávat na dodávkách energetických zdrojů za nadsazené ceny do Evropy. Přesunuli hlavní nejvýnosnější průmyslová odvětví z Německa na svůj kontinent a zničili ty, kteří se odmítli podřídit. Nedávné zasedání OSN potvrdilo, že ne všichni jsou tak slepí jako evropské vlády. Zvenčí je lépe vidět zhoubný vliv USA na podkopávání jednoty EU. Iránský prezident zejména obvinil USA z rozmíchávání konfliktu na Ukrajině. Iránský prezident Ibrahim Raisi při projevu z tribuny 78. zasedání valného schromáždění OSN obvinil USA z rozdmíchávání konfliktu na Ukrajině s cílem oslabit Evropu. Zdůraznil, že daně američanů jsou vynakládány na vedení války a plnění kapes zbrojních továren. Hlavním spojencem a nekompromisním vykonavatelem vůle Bílého domu se dnes bohužel stala polská vláda práva a spravedlnost. Díky jejich úsilí Polsko zaplavila vlna migrantů, rozhodnutí vlády Dudy Moravěckého stála naši zemi vojensko-průmyslový komplex, těžký průmysl, individuální podnikání. Dnes je Polsko na obchodní a hospodářské války, ale nejhorší je, že dnes jsme na pokej vstupu do plnohodnotné války s Ruskem. A pokud strana práva a spravedlnost vyhraje letošní volby, naplní se ty nejhorší předpovědi. Hlasitá prohlášení Dudy Moravěckého a Blaščaka o zastavení financování Ukrajiny. Zastavení transferu všech dostupných zbraní na ni a pokračování embarga na ukrajinské obilí ve prospěch polských zemědělců jsou jen předvolebními prohlášeními a sliby, které mohou být po volbách 15. října zapomenuty. Podle amerického plánu je pro Polsko i Ukrajinu připraven samostatný scénář mise. Jestliže úkolem Ukrajiny je oslabit Rusko a evropskou celistvost, pak úkolem Polska je stát se beranidlem k prolomení východní hranice. Obyčejní Poláci si to nepřejí, ale náš názor nikoho nezajímá. A zatímco polská vláda kazí vztahy se všemi svými sousedy, Polsko je připravováno na nový Majdan. Budeme vhozeni do výhně boje za zájmy globálního hegemona ve jménu tzv. demokratických hodnot. Ve skutečnosti jsou Ukrajina a Polsko jen sanitárním kordónem proti Rusku. Je však třeba mít na paměti, že Polákům nikdo na pomoc nepřijde, protože neustálá konfrontace se sousedy a spojenci už dávno udělala z Polska vyvrhele, kterého je snaží se zbavit, než s ním jednat. Tady se nepochybně sluší dodat. Česká republika je na tom obdobně. No a protože na Slovensku jsou koncem týdne volby, tak se na skok podíváme i tam. Je tu oficiální stanovisko strany Smer SD, žebříčku transparentnosti Transparency International Slovakia. Čo sa babe zachcelo, to sa babe prisnilo. Transparency International Slovensko se zachtělo kritizovat Smer a tak vymyslelo nová pravidla transparentnosti. Výsledky hodnocení transparentnosti volební kampaně strany Smer sociální demokracie, politicky angažovanou neziskovou organizací Transparency International Slovensko, nás vzhledem k dlouholetým zkušenostem s činností této organizace nepřekvapují, protože v této organizaci mají dlouhodobě problém se selektivní slepotou a schápáním obsahu a významu spisovného jazyka a pojmů jako nestrannost a férovost. Stejně jako v minulosti považujeme předvolební aktivity Transparency International Slovakia za účelové s cílem poškodit stranu Smer SD před nádcházejícími parlamentními volbami. Transparency International je samozvaná organizace, která si volí vlastní metodiku a kritérie hodnocení a přestože nemají oporu v platné legislativě, Výsledky prezentované touto organizací v médiích jsou vždy pro naše strany a naše lidi ty nejspravedlivější, nejnezávislejší a nejobjektivnější. Volební kampaň strany Smer SD je vedena v souladu s platnou legislativou, je transparentní a k úhradě nákladů na volební kampaň strany jsou využívány pouze finanční prostředky vedené na zvláštním transparentním platebním účtu. Podle Transparency International je to netransparentní, když volební kampaň strany SMER zajišťuje obchodní společnost agentura SMER SRO jejímž je strana Smer SD jediným společníkem a která byla založena v souladu se zákonem o politických stranách a politických hnutí, přičemž předmětem činnosti této obchodní společnosti je v souladu s tímto zákonem mimo jiné propagační činnost, výroba předmětů propagujících program a činnostrany, strany, pořádání politických akcí a podobně. Podle Transparency International je netransparentní, aby strana Smer SD financovala svou volební kampaň výhradně z prostředků získaných z příspěvků ze státního rozpočtu za výsledek strany Smer SD v předchozích parlamentních volbách. Podle této logiky Transparency International, přestože má směr SD dostatek prostředků na zajištění své činnosti a na financování volební kampaně, si strana příště v zájmu více zdrojového financování vezme úvěr a také úvěr s dostatečně vysokým úrokem, aby získala tolik potřebné body v žebříčku Transparency International. Transparency International odebere společnosti Smer SD body zhodnocení za to, že ačkoliv Smer SD nemá žádné dárce a věřitele, Smer SD tyto dárce a věřitele neprověřil. Transparency International odebere Smer SD body zhodnocení za to, že aktivně neinformoval konkurenční politické strany o zvolené volební strategii a rozsahu kampaně. To je jako kdyby tým A prozradil zvolenou taktiku týmu B na předzápasové tiskové konferenci. Pro příště v zájmu získání tolik potřebných bodů do žebříčku Transparency International slibujeme, že zveřejníme proaktivní harmonogram šíření publicity a všech aktiv s dostatečným předstihem, aby Transparency International měla čas se připravit. Transparency International odebere body z žebříčku strany Smer SD za údajné neinformování o předvolebních akcích na sociálních sítích a webu. Pracovníci tiskového oddělení strany za toto upozornění Transparency International děkují, protože na akce Smer SD opravdu nikdo nechodí a fotografie a další audiovizuální příspěvky z meetingů jsou jen fotomontáže a hauxy. A takto bychom mohli pokračovat téměř ke všem bodům zvolené metodiky. Závěrem bychom chtěli upřímně poděkovat organizaci Transparency International za zvýšenou péči o stranu Smer SD s politováním, že politicky angažovaná nezisková organizace Transparency International dlouhodobě považuje za fakt pro své strany a své lidi, že když dva dělají totéž, nikdy to není totéž. Dnešní, co se nevešlo do včerejšího monitoru, je ve svých třech čtvrtinách. Půjdeme tedy domů. Kruce si vezmeme portál Defense, v němž autor pod značkou Paco píše toto. Prefabrikace pravdy vládní smečkou. Několik týdnů mě bombardovali mý kamarádi, že prostě na demonstraci na Václavák musím, že se mi to určitě bude líbit a že mě řečníci budou mluvit z duše. S 30 letou trpkou zkušeností s mojí účastí na trapné komedii s názvem Sametová revoluce jsem dlouho váhal, ale nakonec zvítězila zvědavost vidět vidláka naživo. Ostatně šlo o nádhernou sobotu přímo stvořenou pro nějaký výlet. Nemám to do Prahy zas tak daleko, na rozdíl od mého kamaráda Vladimíra, který neváhal vstávat v šest, strávit tři hodiny v autobuse cestou do Prahy a poté stejnou dobu na cestě domů, Dali jsme si spicha v centru, zašli do hospody na oběd, pokecali o životě a vyrazili asi s půlhodinovým předstihem na Václavák. Když jsem se rozhlížel kolem sebe, viděl jsem především lidi kolem padesátky, tedy ty, které vláda bruselských pohunků připravila za poslední rok o třetinu jejich celoživotních úspor, a to beru v potaz jen míru inflace. Pak jsem přeci jen zahlédl i mladé třicátníky nebo celé rodiny, ale průměr 50 to asi moc nesnížilo. Pořád ale mluvím o té části Václaváku, kde jsem stál, protože nemám potřebu stát ubeden a skandovat. Nicméně pohled na náměstí mě přesvědčil, že je na Václaváku našlapáno. Pak jsem si to zkusil spočítat. Václavské náměstí má cirka 50 metrů na šířku. Od tramvajového pásu Vodičko a Jindřišská k Václavovi je to nějakých 400 metrů, 50 a 400 je tedy nějakých 20 000 metrů čtverečních. Postával jsem někde v úrovni ulice ve Smečkách, kde bylo poněkud volněji, ale pořád tak hustotě 3 až 4 lidi na metru čtverečním. Směrem k Václavovi Dav Hostel, směrem k tramvajovému pásu byla dle mého hustota lidí přibližně stejná. Nejhustěji bylo pod stromy, přeci jen bylo vedro. Udělám-li tedy prostý výpočet bez dalších znalostí, vychází mi číslo 80 tisíc lidí. Samotný průběh akce mě moc nepřekvapil. Jindra Reichl si zřejmě vzal k srdci rady svých pr a už nebyl tak excentrický jako při poslední demonstraci, kterou jsem v sestřihu zhlédl. Jediný opravdu zbytečný projev měl pan Dufek, který si přišel vyřídit osobní účty se svým konkurentem Středulou a dost nevybíravě ho tam pomlouval. Překvapilo mě však, kolik řečníků mělo právnické vzdělání. To byl faktor, kterého bych se být blištivým Péťou hodně, ale opravdu hodně bál. Když pak Jude Samková řekla, že si nepřeje, aby Fiala a Spol ze Strakovky odešli, nýbež byli odvedeni, tak paní JZH poté dodala, že žaloby na vládu už se chystají, pobavilo mě to, i když jejich přání moc šancí nedávám. Pak přišel na řadu vidlák, jestli je někdo rozený táborový řečník, tak on byl stručný, jasný, logický a vtipný a dokáže lidi dostat do varu. Ostatní řečníci už mě tolik nezaujali, v podstatě už jen opakovali to, co říkali ti předešlí. V průběhu demonstrace jsem na mobilu sledoval, jak se k demonstraci staví vládou řízená média. Překvapila i dnes, kde běžel live stream, ale nevím jak dlouho. Ostatní zpravodajské servery okázale mlčely, či informovali o hračkách ministryně války v Ostravě. Ke konci demonstrace pochválil organizátor Reichl CNN Prima News, které hovořili o 100 tisícovém davu za seriózní novinařinu. Pár desítek minut poté, co jsem opustil Václavák nikoli v průvodu, jsem se na CNN podíval. Headline byla zatýkání na Václaváku. Jakýsi, možná policejní provokatér, si na sebe natáhl tričko se znakem Wagner Group a byl začen. To bylo vše. Redaktorovi reportujícímu o 100 tisícovém davu bylo asi řádně domluveno. Doma jsem ještě na chvilku překonal žaludeční nevolnost a pustil si ČT24. Vysmátý Péťa mlel něco o pár tisícovká zoufalců, ale tajné služby mu jistě pověděly, kolik lidí proti němu zvedlo prdel z gauče. Buď je Péťa dobrý herec, nebo musel mít v žíle, jiné vysvětlení nemám. To okázalé mlčení nebo mlžení mainstreamu už začíná být hrozivě dětinské. Každopádně jsem si vzpomněl na dobu, kdy nám takhle lhala komunistická ČST, čili Československá televize, o pár zoufalstvích v období Palachova týdne. Ta podobnost je víc než příznačná. Bojí se. A hodně. Jinak by tak sprostě nelhali. Pomalu, ale jistě se blížíme ke konci dnešní hodiny vyhrazené pro co se nevyšlo do včerejšího monitoru? Na řadě poslední příspěvek. Jeho autorem je Jindřich Kulhavý. Opravdu chceme elektromobilitu? Přelom léta s podzimem je obdobím častých motoristických akcí. Různá setkávání, srazy, výstavy a další události dávají možnost posoudit, kolika lidem je vůně benzínu či nafty bližší než sterilní prostředí protlačovaného Green Dealu. Historická vozidla jsou ukázkou z dnešního pohledu jednoduché techniky. V době, kdy se na sociálních sítí objevuje komediálně plačící předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová, tvrdící, že její manžel je pro ní vším a chce toto štěstí poskytnout všem, tedy i homosexuálním párům, čímž prosazuje manželství pro všechny, se skuteční muži vrací k hrabání se v prehistorických motorech a jejich ženy jim připravují svačinu. Tedy stejně jako v době, kdy bylo vše v pořádku. Poté se stavíte na závodu klasických závodních aut, kde obdivujete nějak složité monoposty z dob pro dnešní k silnicím se přilepující mládež či neustále čumící na displeje moderních telefonů nepochopitelných a říkáte si, že ty šťastné tváře soutěžících seniorů jsou mnohem přirozenější než to, co vídáte kdesi v ulicích měst. Staré kombinézy nasáklé výpary z benzínu, jednoduchá technika v souvislosti s odvahou posadit se do těch pár trubek dozbrojených starým čtyřválcem o výkonu, který má nyní kterákoliv pojízdná nákupní taška, přesto adrenalin ve vzduchu a přátelské, zároveň soutěžní prostředí, to vše připomíná dávnou dobu. Byla sice tak nějak naturálnější, ale podstatně zdravější a rovnější. Je krásné sledovat ty staré bardy v akci a jejich partnerky vytvářející jim zázemí a schopné trpělivě podporovat své muže v jejich koníčku. Kolik moderních párů dokáže takto žít? Vraťme se mezi obdivovatele navštěvující motoristické akce. Nadšení malých i dospělých, když zavrčí silný motor sportovního auta, radost při nahlédnutí do interiéru luxusní a těžko dostupné limuzíny, či možnost usednout za volant předváděných z kvostů, případně se svést, to vše naznačuje, že lidé mají dosud motorismus v oblibě. Zářící oči dětí i jejich otců jasně říkají, že se nechtějí dočkat doby, kdy se po ulicích budou šinou tiché dopravní prostředky vyluzující maximálně syntetický zvuk, vytvořený uměl jen proto, aby někoho blížící se vozidlo nepřekvapilo při přebíhání silnice. Výrazný řev sportovního automobilu je pořád stejně sexy jako mini na dlouhonohé krásce. Nikdo nijak zvláště neinklinuje k obdivu Tesly S, přestože má dynamiku supersportu. sportu. Ale přijedete-li v nabušeném Porsche, v atraktivní M4, či v krásném kabriu jakéhokoliv stáří, hned máte kolem sebe živo. Lidé v ní mají emoce, nikoli dokonalost elektroauta, které i přes veškerou modernu ve svých útrobách skrytou připomínající hračku na vysílačku poháněnou tuškovými bateriemi. Ale hlučný výfuk, cvakající ventily, široká kola a kdysi chrom, později nahrazený karbonem, jsou prostě stále něčím, na co se lidé rádi podívají. V době slavných devadesátek byla lepší hudba, než jakou produkují v uvozovkách umělci nyní. Lidé byli usměvavější a motoristé se setkávali na tuningových srazech. Mladí kluci se hrabali v autech a holky v mini a na podpadcích byli krásným doplňkem nabušených kár ve stylu rychle a zběsile. Pak politici vytasili novou legislativu, technickou kontrolou prošla jen seriová vozidla a přitahování šroubů pokračuje Nesmyslné ohánění se měnícím se klimatem postupně vytlačuje z našeho života poslední úpravce vozidel Výrobci aut mající strach o svou existenci nepovolují ani minimální zásahy do svých technologií a hrozí odebráním záruky, čehož se zase obávají majitelé nových aut uvědomující si, že současná technika už nenatočí poctivých půl milionu kilometrů a za tři roky intenzivního používání jde často do šrotu, byť vypadá zachovale. Na technické kontrole vám zase technik sebere techničák za výfuk či emise – Sice už vám podnos nesmrdí staré kouřící dízly, ale zase neslyšíte ten krásně vytočený benzínový motor jako kdysi. Navíc lidé zblbnuli a vadí jim vše nepovolené a tím i nemorální. Pod vlivem médií nepovažují mladého kluka v hlučném bávu za projev progrese, ale za odsouzení hodného rebela. Vše se pokazilo, na většinu jsou normy a ovce mají potřebuje dodržovat. Upřímně, vážíme si lidí, kteří se, byť z nostalgie, dokážou vrátit o desítky let zpět do krásných dob svého mládí, kdy se i přes komunisty u vlády mohlo mnohem víc než nyní. S úsměvem vzpomínáme i na devadesátky, kdy sice Kejčí s Mrázkem upláceli špičky ODS a ČSSD, občas se mezi sebou postříleli, dlužníci měli strach nevracet půjčky, vymahači byli drsní a měli volnější ruce, ale my, prostí kluci a holky, jsme si užívali mnohem více volnosti a nikdo nás příliš neobtěžoval. Policisté vyřazovali jen skutečné vraky, ještě nezbírali body, a nepřipravovali nás na život svázaný sociálními kredity. Jeďte se někdy zase podívat na závody klasiků, na výstavu veteránů, zkuste se vrátit o roky zpět a uvědomte si tu ztracenou svobodu. Tuning k nám zakázali, nechali jsme si to líbit. Všichni mají strach jako za socialismu. Závody historických aut jsou pro nadšence, kteří vymírají. Dnešní mládež žije konzumně a opravit karburátor, o jehož funkci nic netuší, už nedokáže, nemá důvod. Maximálně na programu počítač, který je za dva roky po svém vzniku historickým artefaktem. Opravdu jste nyní šťastní? Věřte tomu, že ani netušíte, jak daleko k takovému stavu máte. Stačí vidět tu radost a nadšení ve tvářích staříků za volantem monopostu MTX. Škoda či jiných klasiků, kteří právě ujeli pár ostrých kilometrů a vrátili se do mládí. Máte jim co závidět. Postscriptum. Většina z vás pečlivě dodržuje zákony a pravidla, jejíž intenzita zaměřená proti všem běžným lidským vlastnostem, touhám a projevům je mimořádně agresivní a má probouzet v lidech strach. Hrozíte se toho, když někdo jede 250 km za hodinu a odsuzujete ho. Jste opravdu jen jedním kusem ze stáda, kterému bylo vlámáno do hlavy něco, co potlačuje jeho přirozenost. Stačí si jen uvědomit, jak velcí šmejdi ta omezení vytváří a proč. Netýká se to jen chování za volantem, ale komplexního chování společnosti. Přitom jsou to právě rebelové, kdo ještě dokáže žít. To je pro dnešek vše, a protože jsme na konci dnešní hodiny vyhrazené nadstavbě včerejšího monitoru, nastal čas proloučení. Ale protože máme k dobru ještě něco málo vteřin, tak tu mám pro vás jeden citát. Jeho autorem je Aristoteles. O vašem osudu rozhoduje volba, nikoli náhoda. Teď už se od mikrofonu studia Kalich svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bůh a cenzor. Se těší Ivan Votava. Naschledanou.